60 cm. Aby to začalo znova. Kam jdeš? A způsob vazby? No tak vazba je jasná, akorát tady je to takové zajímavé, tady v tomhletom místě prostě ten průvlak jako prostě nepokračuje v rovině, ale přeskakuje nad rovinu střechy, to si můžeme vysvětlit zřejmě tím způsobem, že tady vlastně je připravený odvod vody. Jo? Zatímco tady prostě nám vzniká nějaký užlabí. Všimejte si, že i zde chybí koberec, čili pravděpodobně tady je sběrný kanál. V případě dešťu. Pružná konstrukce? Konstrukce je samozřejmě prostě podle dřeva, že jo? Dřevo je vaskopružný materiál, čili celá konstrukce je navržena fortelně, vaskopružným způsobem, ale zejména prostě bych vám, studenti, rád vás jako upozornil, všimněte si na ty dokonalé kloubové spoje provedené vázáním tkanin. Jsou dokonalé. Podzemní nebo zemní konstrukce? Ne, tato konstrukce je připravena, přátelé, jako dočasná konstrukce, takže z hlediska ČSN EN 1990 se počítá pouze na dočasné silové účinky, jo? Nemá základy, čili až ji budete navrhovat, nemusí mít stavební povolení. A nemusí se počítat zatížení sněhem. A nemusí se teoreticky počítat zatížení sněhem, ale známe dočasné konstrukce na jeden furt.